V několika následujících minutách se vám pokusím představit významného ruského prozaika, dramatika a publicistu a také neúspěšného básníka Nikolaje Vasilieviče Gogola. Jak vidíte z těch dat narození úmrtí, žil v první polovině 19. století, kdy tedy v Rusku dominoval ještě romantismus. Gogol se osobně znal třeba s Puškinem, ale on sám už byl realista. Realismus. I když v jeho dílech, hlavně kterých povídkách zpočátku, naleznete i prvky romantismu. Gogol byl tedy takovým prvním opravdu významným ruským realistou. No. A pocházel z rodiny drobných ukrajinských statkářů. Tehdy to tedy bylo ruské carství. Byla to nějaká malá obec někde tady. Byl z bohaté rodiny, takže se mu dostalo dobrého vzdělání. V dětství i hrál v nějakém divadle a překvapil svou neobyčejně skvělou pamětí. Pak tedy šel na gymnázium a tam teda nebyl mezi spolužáky moc oblíben. Přezdívali mu tajemný trpaslík. No a po vystudování gymnázia odešel do Petrohradu. To je tehdy hlavní město Ruska. A tam chtěl prorazit se svou literární činností. On napsal báseň, poému tedy, s názvem Hans Kechelgarten. A vydal ji, ale nikdo si ji prostě nekupoval, protože byla prostě strašná, no. Takže on i Gogol všechen ten náklad vykoupil a spálil. A zařekl se, že už nikdy poezii psát nebude, a naštěstí taky nepsal. Za to napsal spoustu prozaických a dramatických děl, velice, velice skvělých. No ale každopádně, když byl Gogol v Petrohradu, a kromě toho, že se zde setkal s literáty, jak jsem zmínil třeba Puškina, tak jeho cílem bylo také stát se učitelem, profesorem historie. A dokonce se mu podařilo krátce získat místo na univerzitě v Petrohradu, ale moc mu to nešlo. On strašně prostě mumlal a dvě ze tří přednášek vynechával, takže po roce své působení na univerzitě skončil. Ostatně on tedy ani neměl vystudovanou vysokou školu, takže tedy ani nebyl vlastně profesorem. Každopádně tedy poté, co skončil, tak už se dal naplno do psaní, protože už v té době, to bylo v roce 34, kdy působil na té univerzitě, tak už v té době mu vyšly některé povídky, které se staly úspěšné, a ta literární činnost mu zajišťovala tedy dostatek peněz. No, pak se vydal na cesty do zahraničí a navštívil Německo, Švýcarsko, také Belgii, Francii a dlouhou dobu strávil v Římě. No a zajímavostí je, že strávil, že navštívil také české země v rámci léčení, měl nějaké žaludeční potíže. Když jel do českých zemí, tak nejel z Ruska, jel zrovna právě z Itálie a jel do Mariánských lázní s očekáváním, že zde potká mnoho přátel z Ruska, ale nalezl tu jenom moskevského lékaře Inozemceva, kterého ale bohužel nesnášel. Takže mu to očekávání moc nevyšlo. Jinak kromě Mariánských lázní navštívil také Karlovy Vary a Prahu. A pak se vrátil do Ruska, on mezi tím se někdy vrátil do Ruska, ale podnikl také cestu, on byl hluboce věřící, podnikl cestu k svatému hrobu v Jeruzalémě. Tak. No, poslední zmínku o jeho životě, když se dostáváme na prach jeho smrti, on podlehnul takovým náboženským a mystickým náladám a hlubokým depresím, spálil některá svá díla, mezi nimi i rozepsaný druhý díl Mrtvých duší, a pravděpodobně zešílel, a potom tedy, když několik dní odmítal přijmout tak jako jídlo, tak zemřel. Já bych se teď přesunul k tvorbě, to bude zajímavější než jeho život, a něco obecného, co tedy spojuje tu tvorbu, je to, že se snaží zobrazit ruskou společnost, on byl realista, takže se ji snažil zobrazit objektivně, a to znamená společnost deformovanou byrokratismem, kde hlavní roli prostě hrají peníze,
Jeho kritika probíhala pomocí humoru a satiry. To určitě víte, pokud jste četli například Revizora. Vysmívá se těm úplatným úředníkům a hlupákům, nadutým pánům a příživnickým statkářům. To platí asi pro všechna jeho díla, ale já bych se podíval na takovou chronologii, totiž první část jeho tvorby byla věnována povídkám. Povídky. Ty psal potom i nadále, ale právě díky nim se stal slavným. První sbírka, která byla úspěšná velice, se jmenovala Večery na samotě u Díkanky. A další, ještě známější, je sbírka Mirgorod. Mirgorod, ze které pochází povídka Taras Bulba, která byla dvakrát zfilmována, naposledy, mám dojem, v roce 2009. A známým cyklem povídek jsou takzvané Petrohradské povídky. Petrohradské povídky, které vydával napřed samostatně, potom tedy vyšly dohromady souborně. Mezi nimi jsou právě fantastické povídky, kde najdete ty prvky realismu, to je prvky romantismu, jak jsem zmiňoval, to fantaskno. Je to třeba povídka Nos. A tady bych jenom krátce právě, aspoň tady tuhle to vám představil, abyste si uměli představit, v čem to fantaskno spočívá. No, povídka Nos pojednává o holiči Ivanovi, který krájí ráno chléb a nalezne v něm nos. No a on si vzpomene na nějakého právě svého zákazníka, který má takový nos a bojí se, že ho prostě nasknou z toho, že to je prostě jeho vina, z ublížení na zdraví, tak ho hodí do řeky. No a mezi tím člověk, kterému ten nos patří, což je major Kovalia, tak zjistí, že nemá nos. To si člověk prostě všimne, když nemá nos, jo? Tak běhá po Petrohradě a všechny obvinuje a hledá ten svůj nos. A další den, když se potom probudí, tak už ho má na svém místě. Podle mě je to taková. Oni byli totiž vytvořeni mnohé analýzy na tom, co to má znamenat, co se nám snažil autor vlastně říct. A podle mě je to takové varování před halucinogenními látkami a před přílišnou konzumací lysohlávek. No, to byly povídky. A potom začal psát, nebo později začal psát také dramata, konkrétně komedie, a to satirické komedie. Satirické komedie. A první z nich, a určitě nejznámější, je Revizor. Námět na Revizora mu poskytnul Puškin, stejně potom na jeho další významné dílo Mrtvé duše. Ale není to jeho jediná komedie, z dalších známých můžeme jmenovat Ženitba nebo Hráči. Alespoň tyto tři. Tak a teď se zase vrátíme k próze a k jeho nejvýznamnějšímu prozaickému dílu, kterým je satirický román Mrtvé duše. Satirický román Mrtvé duše, kde už se naplno projevil ten kritický realismus. Asi o tom trochu něco víte, že hlavním hrdinou, no, hlavní postavou je Čičikov, který skupuje mrtvé nevolníky, kteří vlastně zemřeli od posledního sčítání lidu, takže nejsou jako evidováni jako mrtví. A takže ale tím, že mrtví jsou, tak statkáři nemají problém mu je za prodat nebo dát v podstatě za nic. No a když potom by nazbíral dost lidí, tak by dostal půdu zdarma, protože podle tehdejšího zákona v Rusku ten, kdo vlastně nějaký určitý počet nevolníků, tak dostal přiděleno půdu v nějakých méně zalidněných oblastech. No, to je ode mě skoro všechno, co bych chtěl tak ke Gogolovi říct. A jenom bych chtěl, aby si zvědomil, že to opravdu strašně významná postava, ne především samozřejmě pro Rusy, ale obecně měl velký přínos pro světový realismus. A o tom, že byl velice dobrým autorem, svědčí to, že jeho díla jsou čtená i dnes a velice čtená, také byly zfilmovány. Dohromady bylo z jeho knih vytvořeno 35 filmů, z toho tedy 15 přibližně je Revizoru. Revizor byl totiž zfilmován
nejen třeba samozřejmě v Rusku nebo v USA, ale také v takových státech, jako je Indie, Egypt nebo Mexiko.